Vítám vás v Čáslavi, kde se chystá nádherný a citlivě rekonstruovaný developerský projekt v této historické budově. Máme tady pro vás před dokončením 10 bytů o dispozici 1 kk až 4 kk. Všechny byty jsou vhodné jak pro vlastní bydlení, tak i jako investice k dalšímu pronájmu. Neváhejte a domluvte si s námi prohlídku. Rádi vám tyto výjimečné byty ukážeme. Těšíme se na vás.